Já bych zkusil mě opustit na chvíli. Ano, no pojďme ke mně. No, že bychom šli k vám. Tady jste dneska hostem vy. Děkuju. A příště, když tak já se tady se sebou můžu popovídat sám. Ale ne, na druhou stranu, vy jste pracovala jako, že jste pomáhala manželovi? Ano, pomáhala. Jo? To bylo takový si období, kdy jsem měla za sebou jako takovou hodně intenzivní práci v televizi a vlastně jsem se i dost asi setkala, pro mě si to bylo jako víc intenzivní, si třeba jako s bulvárem a asi jako s komerčností. A, no komerčností, tak komerční jako televize jsou většinou komerční, to znamená, oni potřebují prodat reklamu a mezi to dávají kousky programu. A druhá věc je, že komerční a bulvár je trošku rozdíl, že jo? Komerční je skoro všecko a bulvár ano, je tak, jenom něco. Tak třeba i si s bulvárem. A bulvár je taky rozdíl, bulvár a bulvár. To je pravda, no, to je jasný. A tak vás to nějak decimovalo, že děláte bulvár? Jako? Tak když se dělá soft bulvár, dobrý, tak to není špatný, jo? Celkově, když se dělá soft. Jak celkově? No celkově, co vezmete, je rozdíl jako člověk a člověk. Je rozdíl jako soft pes člověk. A pes, nebo cokoliv. Já vím, že soft jsou kartáčky třeba na zuby. Taky. Já ale, mám ráda... Já ale mám, někdy na některý druh zubů jsou lepší hard. Jako... Jo, jo, to jo. Já třeba mám ráda tvrdší, protože si hodně ráda ty zuby jako hodně jo, čistím. Jako kůň si to, ale... No ne, ale tak já jsem myslel, ten bulvár, který je takovej, není prolhaný a je takovej, má určitou hranici. Ano, to je v pořádku. No tak to nic špatného není, ano, no. A ano, tak ne. Vás to decimovalo, když jste dělala to, co jste dělala. A vy jste dělala televizní pořad nějaký, ne? Ano, dělala. No, o celebritách. No, vidíte, to je ono. No, tak... Ale bylo to hezký, jako jo. Fajn, byla to si dobrá zkušenost. Já i za sebe musím říct, cítím se, že jsem byla vlastně si jako statečná, jako přijít do pořadu, který už byl nějak rozjetý a najednou já jsem tam byla takovou novou jinou tváří, tak jako si odinut. Nebyla jsem plně propojená s tím, co bych řekla, jako co se tam dál třeba vysílalo si v reportážích. No a vlastně, když tohle to skončilo, tak já jsem moc chtěla poznat práci svého muže. A, muže už jste znala? Jo, znala, ano, to už jsme byli spolu. A vlastně i tak jsem jako pocítila, že on, protože hodně pracuje, ten je hodně pracovitý. Vy taky. Já nevím teda, jak on je pracovitý. Jak je pracovitý? Jak je pracovitý? Tohle! No, no tak to je tak stejný jako já. No přesně. Ježíš, já vás mám tak ráda. Ale, takže... Jste... Jo, a já jsem si byla tam na tým. Promiňte, já už vás nebudu přerušovat. Ne, to vůbec, naopak, to ne, je dobře. No. Kůň! Kůň! Já jsem šťastná. Pardon. Ano. Koně taky pan manžel ošetřuje? Ne, ne, ne. A když jste naposled viděla opravdovýho koně? Na obrázku určitě. Ne, živýho. Živýho. Když jste viděla naposled živýho koně? Jo, no, já třeba možná minulý týden na Staromáku. Jo. Ne, já jenom, jestli nemáte o těch koních přehnaný představy. Jsou veselí a takový jako. Ne, tak dobře, no takže vy jste to dělala, protože jste chtěla poznat práci svého muže. Ano, ano. A co jste dělala, takovou asistentku mu? Já jsem ze začátku vůbec, protože jsem mu chtěla být přítomná. A, vy jste mu chtěla být přítomná? Ano. A on taky o to stál? Jo, určitě, no. Ale řekla jsem to hezky, ne? Ne, dobře, dobře. Jo, ne, já se jenom ptám, jestli nevím, zase do ordinace. Jo, jako... ne, vůbec, ne, to ne. A, já jsem si tam byla, to já se ale i zeptala, to není jako, že bych se tam šoupala, řeknu, můžu tu být s tebou, on říká, rád, to říká doteďka, tak samozřejmě tam můžu přijít, kdy chci. No tak to je úžasné. Ano. No, a on je tam pořád, čili vlastně no, kdykoliv se vám zachce, můžete ho navštívit. Ano, samozřejmě. A teď já jsem tam byla a byla jsem si tam tak jako si jenom přítomná, že se budu koukat, tak jsem se dívala na to vlastně, jak mluví s lidma, jak vlastně, jak těm zvířátkům, jak je ošetřuje. Tam jsem si poznala jako si hodně nových věcí a byla jsem tam tak vzadu a tam jsem to sledovala a vlastně protože pak potřebuju tak jako něco dělat, tak jsem poprosila, jestli bych se mohla nějak zapojit do té práce, takže jsem začínala. On vás nechal operovat. To, no, takhle až úplně ne, ale vlastně až jako si ke konci, teďko, když můj muž vlastně potřebuje, tak s ním, ale jenom vyloženě s ním samozřejmě, protože on ví, co mi má říct a tak,
tak s ním i asistuju u operace, takže jsem s ním odoperovala i několik zvířátek. No ale nevím, jak vy, ale já, když jsem tam tenkrát takhle působil nějakou dobu, jak se říká, tak jsem si všiml, že řada těch metod, který pan doktor Hřebek dával těm zvířatům, fungují i u nás doma. No ježiš, takových tabletek, prášků, to je stejný jako pro lidi. Ale vůbec některé ty metody, dokonce je dobrý odhadnout ty členy rodiny, mezi jaký psy by je člověk zařadil třeba, a podle toho léčit, já si do dneška pamatuju to, co on nařizoval, když měli žaludeční potíže nebo tak, a snažil jsem se to pár let uplatňovat a velmi dobře. Fungovalo to i u lidí. Ano, ano, s tím souhlasím. No. Vůbec je zajímavý pozorovat majitele těch zvířat, jaký vlastně oni jsou, jakýho mají psa. Je to zvláštní a vůbec neplatí, jaký pán takovej pes, vůbec to tak si nemusí být. No někdy ale jsou si podobní, že nevíte, kde je pán, kde pes, do koho vede na vyšetření. Jako. No a na druhou stranu vy to tak hezky popisujete a tak jako lásky plně a to, ale třeba já tady mám takový fotky, které jsou pěkný jako, to asi znáte, ne? Aha. A říkal jsem si, co na to třeba právě manžel, že jo? Tady mám třeba tuhle. Jo, to mě ještě neznal. To vás ještě neznal? To je s kvítkama, že jo? A jsem to já? To je zvláštní. Tohle to byla fotografie, kterou fotil Petr Škvrně, který už není. Aha. No a tak to je pěkný, ne, ale oni někdy s tím mají muži problém, že jo? S tímhle, ale... Manželé teda. Ano, to bych řekla, že celkově mají s tímhle muži problém, když mají problém. Svatý slova. Když mají problém, tak mají s tímhle problém, jo? A jaký máte na mysli ten problém? No, tak celkově, že třeba může vadit takováhle věc, ale... Že žádlí, no. Aha, ano. A to je taky jako si v pořádku, ale všechno do určitý míry, že? Jo. No jak to máte vy? Jako já nebo on? Ne, vy jsem říkal. Já, jak žárlím? Jestli já žárlím? No, jak vy žárlíte na on? Na on. Je to zvláštní, ale já jsem nikdy nežárlila na žádnýho on. Jako neměla jsem ne. Pocit jako si jako žárlivosti. Vůbec? Jako cítím tam jako lásku samozřejmě, ale jako že bych si třeba říkala, kdo mu teď přijde, když budu brát svého muže do té ordinace a tohle. Ne, tak to tak jako přeju, líbí se mi, když je obdivovaný samozřejmě a no, mají ho rádi lidi, tak no, a to je krásný. A on taky ne? Já si myslím, že on taky ne. Myslím, že mě velice dobře jako cítí a vnímá, takže asi ani úplně nepotřebuje. No a vy jedete na zájezd, že jo, když hrajete? Ano, ano. No, takže to nejste doma a tak, tak některý muži i s tímhle mají problém, to není váš případ. To ne, a váš? U nás jsou už rádi, že jdu pryč. My jsme v jiný fázi, ale ne, tak je to někdy takový problém mezi to budoucí právě proto, že herečka a tak dále je vnímaná jako člověk, který je na veřejnosti a někdy jak si to oblečení málo a ještě na cestách po nocích, tak je to taková tradice, že je tam to podezření nebo nebezpečí větší a u vás to není. No, není. No a teďko pracujete jako herečka, ostatně to byste vystudovala, že jo, na konzervatoři no, nebo ano, co? No, konzervatoř. No. To byste chtěla být herečka? No, já jsem chtěla od malinka. Jo? Jak se to projevovalo? No, že jo, v začátku třeba, když jsem byla v cirkusu, tak cirkus se mi líbil. Taky nevěděla jsem do zákulisí, co pak každý říká se zvířátkama, ale já jsem zažila cirkus hezkej, teď se ho mají rádi, doufám i. A když jsem vlastně byla jsem v tom šapito a teď jsem tam seděla jako s tou mámou a teď, když tam byly ty světla a teď tam byla nějaká artistka a já jsem si představovala, jako že bych chtěla být ta artistka. Tak třeba to se mi líbilo, no pak se mi líbily třeba baletky a vůbec takový jako vystoupení být v manéži, tak jsem si říkala, je to by bylo krásný. No a posléze to došlo k tomu, a to už bylo na základní škole na prvním stupni, že bych chtěla být herečka, když jsem i věděla, že to je možné a byla jsem podporovaná v tom. Jo. No a vy jste jako dítě někde soutěžila nebo chodila do dramatického kroužku nebo něco? Ano, já jsem chodila do dramatického kroužku. No a taky jsem byla na nějakých jako soutěžích, asi jako dětských, ale vlastně tak malinko divadlo jsme hráli, no. No a když jste se pak dostala do televize a dělala snídaně a tady ty pořady o těch celebritách, no tak jste musela mít pocit, že vlastně to vás asi ani nenapadlo, že budete dělat takovýhle věci, ne? No zrovna tohleto ne. Ne. Vždycky jsem chtěla být... Ne, jak si mě měříte. No, já jsem chtěla být vyloženě jako herečka, hrát divadlo. A tohle to třeba, to, co říkáte, to si to moderování, takže to je už pak trošku
řekla bych trošku dost, asi jako něco jako jiného. To je, no. No ale právě to je zajímavý, si myslím, že jste se k tomu dostala. A když se k tomu dostane někdy herec, tak někdy se stane, že on si to plete a myslí si, že tam může hrát, no to nejde, že jo? No to nejde, moderovat je tak těžký. Jo. No, já jenom třeba teď začátek, jak jste sem vešel, tak třeba si říkám, není to zná třeba na vás, jako že máte trému, ale já si myslím, že uvnitř ji pořád máte. No to musíte mít. Tak to je to těžký. A teď ještě jak z patra mluvíte všechno, to ne každý dovede, že jo? Někdo musí mít naučený přesně ten text, a to už je pak ale blbý, no. Ale no ne, dneska je to úplně zaplavený těma manažerama, ty, co říkají, že to chtějí manažersky jenom řídit, že tomu nemusí rozumět. Tak. A říkají, že potřeba snížit náklady a zvýšit výnosy. A to je přesně ono, že podle mě na internetu jsou úspěšní lidi, kteří to dělají pudově, intuičně. A vlastně i tu exekuci, to, jak to vyrábějí, potom dělají takovýmhle způsobem. Takže protože ta věc se furt mění. Takže jako pak, že dneska si něco rozmyslím na základě nějaký situace, zítra bude jiná. A já musím být připravený to i hned změnit. Jít z kůží na trh prostě s něčím, co je toho dne relevantní. A jakou máte takovou představu, jak se to bude vyvíjet? Takový příští 3-4 roky? Já vůbec v internetu nepredikuji. To ne. Vůbec nevím, co se může stát zítra. Já zase tolik nesleduji, popravdě řečeno, ten globální přelet, ale určitě se to jedná o to, že bude mobil, vy a ten váš mobil je větší a větší kamarád, ano, lokalizuje vás, společný. Pomáhá vám víc a víc. Bude on o vás ví víc, než možný. Vy. Ano, pak, když mu to dovolíte, tak hodně moc. No a vy jste se ale teďko pustil tady do toho Rock for People, že jo? To je jedna z vašich aktivit. A pak máte další ještě, tu pankáčskou, toho Kašpárka. Baby pankáčskou. Já jsem vlastně do obou projektu nastoupil před rokem a půl, před dvěma rokama. A protože jsem vlastně přemýšlel, co dál, a pomaličku jsem se vracel zpátky do nějakého jako biznisu. Jste odpočíval chvíli po tom nákupu, ne? Nebo prodej. No, tak. Jo, no to je potřeba se jako uklidnit úplně z toho a tak. Manželka by nesouhlasila s tím odpočíváním a snažil jsem se být doma s dětma a tak dále. Tak dále. Využít toho. A na co vás napadlo Rock for People, že jste do toho šel? Nebo, s těma klukama, co to dělali, co to zachládali. A to, co mě tomu nejvíc baví, že to jsou úplně lidi, než lidi i z českého internetu třeba. Že internet je kreativní oblast, ano. Ale oblast hudby je ještě něco jiného. A na internetu je hodně ajťáků a těhle těch, že to jsou strašně sympatický lidi. Já vím, ale jsou takový zvláštní někdy. No tak, moc váma nepokecají. No. Občas se neobjeví v práci, oni tak dlouze opovržlivě se dívají někdy, když něco řeknete. Ano. Oni žijou pořád přesvědčení, že to, co vědí, oni je základ. Ano, přesně tak. To je. A pokud jako neumíte pracovat v Pascalu něco, tak jste hovado. Takový bývali první prodavači IT po komunismu. Že jste přišel a řekl jste, že chcete něco v komputeru a mu řekl, jaký máte motherboard. Takhle to jsou ty české služby ještě občas někde, že? To je přesně ten příklad. No. A já jsem řekl, myslíte rodný jméno matky, jako nebo co? A on se úplně pozvracel, co přišlo za blba. Ale to je jeden z problémů, si myslím, české služby. A. Protože internet například, upřímně řečeno, já když si od vás koupím ty, tak jak to máte s tou dodávkou? Jako kde vám to dodáme? No jak mě to přijde? Kdy mě to přijde? Kdo mě to přinese, přiveze? My to experimentujeme ten den, to znamená druhý den to máte doma, pak, když se to nevyzvednete u nás na té výdejně. Kdo to přiveze? Pošta? Zvolíte si nějakou dodávku, službu nebo messengera. No. Mám se všema strašné zkušenosti. Máme dvě na výběr. Jo, a messengera taky můžu? Taky, abyste to měl ten den, když třeba... To mě třeba, rozumíte, u toho telefonu napadlo, jsem si říkal, 20 tisíc stojí. Co kdyby napadlo ty autorizovaný prodejce, že by řekli, nechte to tady, zítra to bude v opravně, protože pošlou messengerem 5 rozbitých. A on vám řekne, já vám dám mapku a adresu a vytáhne Chodov a Radotín, nebo co? To je otázka, podle mě to je ten příklad, co jste dávali, typické konkurence, jo? Že tam není taková konkurence, protože ta firma, od níž máte telefon, tady prostě má jenom jedno zastoupení, ale třeba ta oblast, ve které my operujeme, tak tam je šílená konkurence a my kdybychom tady ty věci dělali jenom tak po Česku, jak říkáte vy, tak bychom neměli šanci. No, ale já jsem to zkoušel už v roce 92, výrobek z Illinois ze Spojených států jsem dostal o den dřív než z Brna. Stane se. A já jsem tenkrát říkal, dokud to tu z Brna nebude o den dřív než z Illinois, aspoň o den, a z Illinois to šlo 3,
ale já sledoval tracking number, kde to je vyloženo, procleno, letiště, Tyler. Tak oni tenkrát možná v tom roce 93 jste říkal, tak no, to tak měli lepší pozici, tady ty dodávkový firmy ještě nebyly, tady byla opravdu jenom ta pošta. No. No ale zase, že by se to tak výborně zlepšilo. Já si myslím, že ano, je to úplně někde jinde. No. My si máme dobrý zkušenosti a zákazníci jsou spokojení. Jsou spokojený, můžu tak já vám potvrdit. Řeknu jiný zkušenosti, jo. Jedny jsem si objednal tyhle ty PPD, nebo jak se to jmenuje? Mm-hmm. Jo, PPL. PPL. Ono to zní jako polib mi prdel, ale... já bydlím, pane, v centru, že je to v tom okruhu jako centrum. Oni mě to nedoručili a napsali, že ulice není k nalezení. A pak jsem se ptal té paní ředitelky, já pak většinou navštívím ředitele, jestli nemají takový nápad, že by dali GPSky těm řidičům. Tak to byla jedna věc. A druhá věc, to byla zase jiná PPLka, to jsem si to objednal na chalupu a on mě zavolal z vesnice 10 kilometrů od té vesnice, že tam je, jestli si tam proto nechci dojet. Já jsem řekl, já jsem si zaplatil, že mě to dovezete domů. On říká, já se jen ptám. Je to lidský faktor, je to lidský faktor. Mě překvapilo, my jsme chvilku žili zahraničí a překvapilo mě tam to, že tam je takzvaný next door delivery. To znamená, my když jsme nebyli doma, přijel nějaký takovýhle PPL, DHL, cokoliv, tak to nechali u souseda. To bohužel buď tady to u nás nejde. Před dveřma, anebo u souseda. U souseda, jo. No jo, tak tady já už vidím toho souseda. Nenechali tady, jaké, kdy? Ten tuhej výraz, že koukáš do husic, ty kde, kdy, no, nevím. A nechat to u dveří, no tak to už vůbec ne, že jo? Loni jsme byli v Americe na chviličku a tam přesně to funguje úplně automaticky. U dveří, já jsem z toho byl nervózní, protože jsem zůvědnal foťák. Ježíš, a teďka jsem dostal SMS, že už to tam je. Že jo. A byli jsme asi půl kilometru tam, tak jsem běžel. Vycepovaný z Česka, abyste to stihnul. Ano. No, tady si položíte takhle kufr, otočíte se ta zpátky a už tam není, že? Čili my jsme zvyklí mít všecko na sobě a ještě pod košilem a nějaký ochranný opasky. Ale to tak je, taky to je to, jak u nás se furt vymezuje ta ochranná zóna na poště a všude a všichni furt předkukujou tak malý. No ale já myslím, že pro biznis je to důležitý tyhle věci. Myslíte chování lidí, respektive nastavení té společnosti? No a služby. Určitě. Kvalita těch služeb. Jako, já si myslím, že tady pořád hodně lidí netuší, že ten úsměv opravdu prodává. Že ta zdvořilost prodává. My to celý máme nazvaný jako v podtitulku radost. Udělejte si radost. A ta nejlepší odměna pro nás je, že nám chodí odměny na to výdejní místo. Že tam přijdou ženy dát našim ženám kytku, čokoládu, cokoliv. Za to, že vy jim prodáte v oblečení, jak oni přinesou těm vašim prodavačům tam, nebo těm výdejářům. Protože, jak říkáte, ty lidi nejsou zvyklí na to, že by se takhle fungovalo. Takže no to, když je to s radostí, protože to je celý protnutý naší firmou, tak ta radost se vrací.